Řekni nám nějaký tvý narozeninový komáří moto. Má to velmi dobře promyšlené, takže vím, že řeknu úplnou hloupost, pokud se na to dívá moje máma, pokud ne, řeknu úplnou píčovinu. Jsem rád, že jste všichni sešli a že tvůj kameru... To je telefon, samozřejmě. Když se těší na transplantaci penisu. Ovlivňuje tvoje kamarádka, která ti štípe, vole, do pošipních svalstev. A každopádně moc se těším na transplantaci penisu, protože tady nám přijel nádherný blank, který nám dovezl luxusní prázdné drinky. Thank you very much. A děkuji za pozornost. Není zač. A děkuji za pozornost. Thank you very much. To dej, vole, Petříku. Ne. Já bych způsobil nějakou hromadu havárii. Tova, to se nedává Dagmar, ty vole. To si vím dají. Ježiš. Co jsi řekl? Tátorko. To je tátorka, Andrew. To je tátorka, sam. To si pamatuješ, že blbě, to tak nebylo. To si pleteš pojmy z dojmu. No, tak nám řekni. Je to o tátorce. Ty jdeš, že nebylo otežit, to musíš otežit. Ne, to by takhle, ukáž, co si to. Tátorka, sam. Chceš vůd? Vstávat někam zítra. Jo, vstávám. Petřík a lopatka, co nám k tomu povíš? Petřík rád nabírá hovínka na lopatku. Protože je jako pes. Pes, který má rád... Já si dám ještě 12. 11 nebo co to je. A nejraději má svůj transplantovaný penis. Vy ty papírový sáčky na hovínka, kterýma může to hovínko jednoduše nabrat do papírového pytlíku a dále ho potom zabalit. A recyklovat. Vložit do pytlíku, zabalit a odložit na recyklaci hovínek. To by skoro řekl, že to je jako toulavá kamera. Co? Toulavá kamera? Čiže to je jedno, ty vole. Už to vypni, prosím. No nic. Dáme se naši pivo. Ale chceš vidět? A budeme rozumnější. Ale exkurzi po Evropě. Tady jsme v Praze. Tamhle se přesouváme. Na střed Moravy. Tady jsme v Tatrách. A tady zase vínečko, jižní kopečky, rozumíš, Morava. Ale tady se jdem vychcát, vyčůrat. Vymočit, kde jsou tady hajzly, toalety, vycikať sedím, vycikať, počíkať, přetíkať. To zase nebude na publiku na tom. Co? To je zase přesně video, za který bych tě zabil. To? A to je tečka na to ne. To vše. Mašinka nejde nějaká? Máme to do tunelu. Hola. Takže velká ruka na to není úplně.